natočím a pak se na to můžeš koupit. Ne, Agi? No, to je jedno. Ne stát, jakože bych šla k tomu oknu. Ale já se nestačím koukat na obě strany. Já se nestačím koukat na obě strany. Musíme koukat, až půjdeš dolů. Jo, aha. Stejně nic ne. Kolik jmeny a víc. Ty jo. Neletíme. Ora andiamo a commissione. Koukej se. Dogli aspetti, dipende dagli anni. Non è che adesso mi credo adesso non è che adesso mi credo Jsme pod náma vystrá. ne, a me non so perché dovrebbero Nahoře jsem byl v pokoji a Baráky, aha. No, baráky, tam mám skla. Ty nejsou vidět, mamka. parkoviště. Nada fuori. A to bylo obrovský. Žel. Jo, jsme to mohli zpátky sejít, víš, ale... Ty to nejde vidět. no, tak jste se koupili výsledné. No jo, no. Tak si jdem dolů. To už je konec. Ne, Jelení z kvapku. Tady jsou v sadě zase řídíš. Taky. Ne, já jsem tě chtěla natočit, víš? Ona tě natočí. Dobrý. Ne? Až pojedem dolů.